Nejdražší položky nejčastěji jsou ty stimulační léky. To znamená ty většinou na buněčných kulturách připravované léky, ten folikulostimulační hormon, luteinizační hormony a tyto stimulační léky. To je poměrně drahá součást té léčby. Další jsou techniky, které jsou s pohlavními buňkami, čo jsou to i spermie, případně vajíčka, dělány a specializované přístroje, se kterými se toto provozuje. Specializované embryologické přístroje a testy na tyto přístroje. A zároveň je to i znalosti těch lidí, kteří s tím pracují. Zároveň si přiznejme, že většina těchto léků je zahraničních, čili přepočet koruna euro, koruna dolar, koruna libra je takový, jaký je.